Na první pohled klasická venkovská usedlost, ale mám pocit, že toho skrývá mnohem víc. Tohle není jen rodinný dům, je to nemovitost s obrovským potenciálem. 6 pokojů, 3 koupelny, 2 kuchyně, 170 metrů čtverečních obytné plochy. Pojďme se spolu podívat dál. Po vstupu do domu vás překvapí jeho vzdušnost a velkorysé uspořádání. Každá místnost nabízí dostatek prostoru pro pohodlné bydlení a celý dům působí příjemně světlým a otevřeným dojmem. Díky promyšlené dispozici je ideální pro rodinný život i vícegenerační bydlení. V posledních letech prošel dům částečnou rekonstrukcí, která zvýšila komfort bydlení a zároveň zachovala jeho venkovský charakter. Velkou předností jsou také navazující hospodářské budovy, prostorná stodola a půda. Stodola nabízí nejen dostatek úložného prostoru, ale může být také skvělým zázemím pro řemeslnou dílnu, podnikání nebo jiné komerční využití. Vše záleží jen na vašich plánech. Skutečnou dominantou je však rovinatá zahrada o velikosti 983 m². Vzrostlé ovocné stromy vytvářejí příjemný stín, zastřešená pergola zvek k letnímu posazení a dostatek volného prostoru nabízí ideální místo pro dětské hry, zahradničení i chvíle odpočinku. Hlavou mi ale pořád vrtá jedna věc. Nemohl by tento dům být zároveň zajímavý i jako investiční příležitost? Určitě může, dobrá poznámka, tento dům může být rozdělený na více apartmánů, což může sloužit ke krátkodobému i dlouhodobému pronájmu. Dneska je to velmi zajímavá příležitost. Určitě, takže pokud vás tento dům zaujal tak jako nás, neváhejte se ozvat pro více informací.